Lukla story, zvané Lululaj. Pardon. Zvuk lastury zvané Lululaj. To bylo prvé, co nás uvítalo v roce 1920 na ostrovech, kde se čas zastavil. Lastura Lululaj. Dám kolovatí. Tedy lastura Lululaj je u kurururu. Lasturu obřadní, zatímco menší dírkované destičky v tvaru okroulých destiček, vampůny, slouží jako platidlo. Největší vampuna, kterou jsme mezi domorodci objevili, měla průměr 15 cm a směnou hodnotu přibližně zlatku. Pro bližší představu. Trs banánů, 3 malé vampuny. Zde zápalka používaná kururury naprosto běžně. Dám kolovatinu. Pardon. Pozor, vážení. Zápalkou zvanou chlián by si u nás samozřejmě nikdo doutník nezapálil, ani já. Chyběla by nám dovednost kurururů, kteří pouhým třením zápalky v kokosové misce, zvané chlián, dám kolovatí. Odkud se tedy vzala ta vysoká civilizační úroveň? Přistáli právě zde, vesmírné lodě, z jiných planet. Ne, k takovým dobrodružným hypotézám se neodvažují uchýlit. To přenechám panu Denikenovi. Jistě je pouze to, že v pohádkách a písních kurururů se opěvá ohnivý muž, který se stoupil z hvězd a přinesl kurururů. Sužovaným nepřáteli z ostrovů Dares a Chem? Zbraň, semena stromu Baručipo. No, pro nás byl nejzajímavější objev, který jsem publikoval později v časopise Science Monitor. Fakt, že kurururové znali střelný prach. A střelný prach nahrazovala sušená semena stromu Baručipo. To je poklad, který se dědil z otce na syna. Je nejkrásnější den mého života. Potvrdila se moje teorie, že sušená semena Baručipa mají explozivní reakci i po 50 letech.